Komolí, to dovolte, já přece nejsem kdokoliv. Račte mi otázky, musím králi sdělit, co si neodkladného. Přesto bych doporučoval to podložit slečnou rodířko, protože je velice zaneprázdněno. To snad není pravda. Co jsem tady na návštěvě, tak nedělá nic jiného, než se zaneprázdňuje. Slečno! Mám dáte svého pána, má na čele neustále chmury. A tak jsem nabyla dojmu, že by potřeboval nějaké rozjařovadlo. Obávám se, že jeho veličenstvo si nepřeje být rozjařováno. Ale já se neobávám a za tímto účelem jsem z rodných krychtých žlovic nechala přivést škatulku, která vyluzuje různé zvuky. Aha, a slečna má na mysli potom flašinec. Jo. Uspořádám večer pro krále dýchánek. Budeme hrát společenské hry a žuvlat cukrovata. Neznám příjemnější zábavu.